objeví, ale zatím poslední dobou to žádný velký skoky nebyly. Brno, jeho divoká karta v Brně. Tuto fotku potom použijte mu palce a vzpomínejte na to, že jste s ním tady prožili pár okamžiků. Takže prosím pro fotografii usměv. MotoGP opět víc, takže teď to mě jako hektický měl. Tam zrovna Tomáš Havlásek, který nám maluje všechny plakáty a který jsme taky takhle zmasírovali. Úžasná jeho píle, jeho tak na bránu, to, že se nedá odradit. Tady velký okruhy mají pocit, že když odmítnou fotografa, tak je to dobrý. A byl vždycky hrozně těch obrázcích vidíte jeho výsledky. Ono klacku pod nohama je daleko než životní pesimista, ale Roberta akreditoval ten fotor žurnál. Ale je to na to, aby jsme každý měsíc nějak zaplatili 1000.